Tak přátelé, dneska je to naposled, co jsem u ČSAD Uherské Hradiště a s tím, že mám Crossway Euro 6 momentální dispozici a říkám si, že by bylo super vám tady ukázat alespoň nějaké základy, například ovládání, strojek a podobně. Vzhledem k tomu, že přicházím na Volvo iDesign, tak tím pádem samozřejmě už vám Crossway ukázat nemůžu, nebo nebudu moct, tak si to aspoň dneska nějak spolu projdeme. Berte to trošku s rezervou, ne úplně všechny čudliky používám, většinu vím, co dělají, některé nevím a ve všech možných Crosswayích jsou ty čudliky trošku jinak. Většina je stejná, nebo alespoň hodně podobná, nicméně ono je to vždycky autobus z autobusu a dopravce do dopravce, každý se vždycky trošku poupraví k obrazu svému. Jo, takže to, že já vám ukážu tlačítko na zapínání strojku, neznamená, že jiný dopravce nebo jiný Crossway třeba tady ho bude mít na stejném místě a tak dále. Jo, například zapínání strojku většinou mívám tady dole, v tomhle případě je zde pírání, vypírání. Tak, máme tady nějaké zvedání skříně a podvozku. K tomu se snažím co nejvíc nedotýkat, jednou jsem to zmáčkl, snížil jsem mi podvozek, už jsem ho nemohl dát zpátky a po rozjezdu jsem mi nechtěl zvýšit, což by měl teda automaticky. Tak se od toho radši držím dál, kdyby náhodou. Tak zdáme otvírání předních dveří a zadních dveří. Jo, to tady taky bývá povětšinou jinak udělané. A už jsem viděl i do práce, který to měl třeba zde. Jo, takže, jak říkám, ty čudlíky jsou vždycky trošku customizovatelné. Jo, kdo kam co natáhne, tak tam to vlastně má. Tak, tady máme nějakou zastávkovou brzdu, nebo co si takého, aby pravdu řekl, nic to nedělá. Vypínač pípání, vyhřívání okna a zrcátek, jo, je to tady kombinované, například Many, tuším, že u nás, nebo ještě nějaké další autobusy, to mají rozdělené, že máte vyhřívání oken a vyhřívání zrcátek, s tím, že tady to je kombinovaný zapínač. Tak, máme tady ty varovné osvětlení, to jsou tady dole, že se nám rožnou u dveří. Nebo ty únikové a tak dále. Zde máme zapínání světla v kabině a světla do vozu. Tady tohle je moderní Crossway, což znamená, pokaždé, když na startu, tak se zapnou diodové žárovky, které svítí stabilně non-stop, bez toho, abych musel zapínat, s tím, že tohle většinou používám na autobusáku v noci, nebo když mi nastupují lidi, jinak při jízdě nechám zaplet pouze ty tlumené modré světýlka. Proč ono tady tohle okno strašně rádo odráží odraz, takže tak. Zde máme, já mám za to, že to dělá výpust vzduchu ven z autobusu, takže pokud nám tady něco ne úplně příjemně oní, jako občas nějaký, třeba projedeme okolo statku, jo, a to nasáje do sebe spoustu takového toho, no asi si dokážete představit čeho, tak tímhle bys to mělo vypouštět ven, jo, že by to mělo jako větrat. Chápem se, kam tím mířím. Většinou to tak funguje, jak říkám, i když to není kdověk efektivní. Odpojovač elektroniky, jo, potom co vypneme motor, aby se nám nevybíjely baterky. Pak je vypínač baterky ještě venku v pojistkách, ale ten samozřejmě nevypínáme, pokud to nejsou nějaké slabé baterky. Povětšinou se vypíná jen odpojovač a on už si to sám dokáže vyřídit. A potom zase, když zasuneme zpátky klíček a otočíme do první polohy, tak se automaticky nastartuje přepínač do polohy zapnuto. Zapínání motoru, vypínání motoru. Tady máme vypínání retardéru. Teď bych vám nerad kecal. Tady máme nouzové vypínání autobusu v případě nějaké extrémní nehody nebo něčeho. Nebo že třeba zůstanete zaklínění a nemůžete třeba odpojit baterky manuálně, nebo nemůžete se dostat ven, případně vám unikají nějaké provozní kapalny a jste uvězení, nebo cokoliv. V případě nějaké těžší nehody, tady máte kombinovaný odpojovač, co vám má odpojit prakticky všechno okamžitě, no, měl by všechno pozhazovat, povypínat a tak. Tak, tady máme, když zapneme světla, jo, to je mimochodem připnout světel, tak zde máme zapínání předních zadních mhlovek. Ty jsem za celou dobu zapl snad jenom jednou. Ono většinou, ta viditelnost je taková poměrně dobrá. Tak, zde máme levý kontroler, kombinovaný na to máme stěračem, a když zmáčkneme, tak je ostřikovač. A tady mám potom tou kulisou přepínání těch
daných režimů stírání. Samozřejmě doleva doprava máme blinkery a k sobě a od sebe máme dálkové světla. Zde máme ovladač retardéru. Retardér funguje tak, že když ho přisouváme k sobě, tak se aktivuje motorová brzda a potom retardér, kterým samozřejmě můžeme brzdit. Je to nejefektivnější, nejlepší brzdění, které může být. Tak, zde máme potom omezovač rychlosti. To znamená, že když se nastavím třeba na 50 km/h, tak víc jak 50 nepojedu. Myslím si, že to tady nepoužil nikdy nikdo. Já snad jenom párkrát, když většinou vím, že někde měří policajti, tak tam povětšinou fakt si zapnu omezovač. Nezastavují často autobusy, ale zase na druhou stranu tady v tom autobuse, když se něčeho dopustíte, tak už to většinou stojí za to. Tak se snažím tomu vyhýbat všemi prostředky. Tak, zde máme kasu. 6-stupňovou manuální převodovku, boxík napití a teď tady k tomu centrálnímu panelu, tady máme ovladač klimatizace, ta funguje úplně jednoduše, zapínání bufíka a teplota u řidiče, teplota dovozu a cirkulace, respektive intenzita ventilátorů dovozu a k řidiči. Máme tady možnost nastavit si časového bufíka, mod nedělá nic, cirkulace vzduchu v autobuse, což funguje tak maximálně, jenom když, no moc to nefunguje. Jo, ono povětšinou přes ty okna trochu prochází vzduchu, takže i když nechcete třeba z nějakého toho statku, kde projíždíte, nasát vzduch, ono stejně vám ten vzduch tam nějak vejde, takže ono je to takové, aby se neřeklo, trochu to omezí, ale nic úplně zásadního. Změna, jestli chceme tady v rámci toho ovládače kabiny, tak buď to na řidiče foukat vzduch, anebo jestli to chceme na okna, abychom se tam třeba zamlží. Zde máme jakýsi pípák, ten by měl fungovat, že se máš nouzové tlačítko, ale já to jsem zkusil jednou, když jsem tady zametal, jsem do toho drbnul smetákem, pak se to nedá vypnout, nebo minimálně jsem ještě nezjistil jak. Tak, na volantu máme přepínání klasické, asistování zeslavování rádia, máme tady Bluetooth, rádio a USB, což je fajn. A můžeme se tady přepínat například na to rádio a tak dále. Tak, s tím, že zde máme palubní počítač. Já tady přemýšlím, jak se do něj dostanu, jo. Super, tak zde máme palubní počítač. Tady máme, kolik nám to žere. Nějaké AD Blue. To vypadá, že máme dost. Tlaky v autobuse, průměrné spotřeby a tak dále. To je vlastně tady v rámci toho palubního displeje. A máme tady samozřejmě klasický rychloměr, otáčkoměr, naftu a teplotu. Tak, to by bylo z ovládání ruční brzda, ovládání okýnek. A přemýšlím, co vás mohlo zajímat, tady máme nouzový odpojovač. Zastávkové brzdy, když potřebujeme, a to je tak nějak všechno důležité. Tak jo, přejdeme na strojek. Tak, teď něco málo ke strojku, jak jsem slíbil. Máme tady strojek od nějaké značky, rád bych vám to řekl víc, ale já o něm tak maximálně vím jeho funkčnost, víc jsem tak nějak podrobně neskoumal. Máme tady možnosti nějakých rychlých zkratek, to je to F1 až F7. F1 nám ukáže zkratky, které máme, to znamená funkční klávesy, psaní zprávy, dispečingu, covedu, přijaté zprávy, služební zprávy, to je, když bychom chtěli například jet jako služební jízda, jo, tak si tady můžeme takhle přepnout a tak dále. F5 je spořit obrazovky, F6 je jízdní řád a F7 je spožděnka, pokud se nepletu. Jo, jízdní řád, ten je nám víceméně k ničemu, ale můžu se vytisknout. Tak, tady máme vpředzad, to je ovládání zastávek, takže kdyby mi třeba nevzal autobus z GPSky polohu, tak se můžu manuálně posunout o zastávku před, že už jsem se posunul dál, on mi to odhlásí. Měna jde jenom v českých korunách, takže to nedělá nic. Systémová jízdenka nelze. Verze, tady máme nějaké ty informace o tom daném systému, obsazenost, kolik lidí vystupuje, to je tady spíš, aby jsme si mohli přečíst, on nám to ukazuje totiž i tady nahoře.
a ověření to by mělo být na ty QR kódíky různé, ale nemáme čtečku, takže to nefunguje. A jsou tady tarify. Evit je tarif, který dáváme, když někdo nástupuje, aby jsme zaznamenali, že jedem. A máme tady samozřejmě pak další možnosti, to je například multijízdenka, když bychom chtěli více cestujících, nebo třeba školu, školku a tak dále. A tak ji děláme zde. A je tady možnost platit kartou, tam automaticky zapne terminál, když přiložíte kartu, tak zaplatíte. A je tady možnost dobíjení elektronické peněženky na Z-kartu. A samozřejmě tady je taky možnost stornovat jízdenky, což máme nějaký časový limit od toho vydání té jízdenky, kdy můžeme ještě stornovat. Tak, přímě z K2. Tady máme například zavazadlo zvíře a dvě blbosti, které nefungují, nebo minimálně nikdy nic nedělali. A to je tak nějak k tomu ovládání strojku. Vždycky teda zvolíme zastávku, vidíme cenu, kilometry a můžeme prodat podle toho jízdenku. A když chceme prodat za autové, tak jenom potvrdíme. Jo, tak jenom potvrdíme takhle enterem, tím pádem se nám vytiskne jízdenka za normální okolnosti. Tak, zde máme nějaké nastavení. Zde jsou nastavení toho informačního terminálu. Zařízení, to jsou tady třeba ty funkční klávesy, to jsou tady ty zkratky. Budík, spojení obrazovky a tak dále. Jízda. Tak tohle je ta hlavní věc. Já když vlastně ráno přijdu, tak si tady vyberu svůj turnus a potom zde mám svoje spoje, které vlastně na ten den jedu podle vzorovky a to by mi mělo samozřejmě sedět s tou vzorovkou. Režim revize nevím, co dělá, to bude asi právě jako technika vzdálený přístup a obsazení, to nám ukazuje zase to, co máme tady dole tu zkratku. A můžeme si taky změnit zastávku, takže pokud bych já například měl teď volno a nějakému kolegovi se o dvě zastávky dál porouchal autobus, tak já si přepnu na jeho linku a kliknu si tam zastávku, kde kolega je a pro mě je to výchozí zastávka tím pádem. A tím pádem mi ten strojek bude vlastně ohlašovat zastávky z té zastávky, kde jsem vlastně klikl tu výchozí zastávku. Takže mi nebude hlásit do té doby, než tam přijedu. A nebo mi nebude zase hlásit, no v podstatě to je pro mě výchozí zastávka v té chvíli. A uzavření odpočtu, když končím, tak se vždycky hodím report, tím barem se na COVID odešlou data a mně se ukončí směna. Máme tady potom možnost tisku, tady můžeme vytisknout turnus, to vám například ukážu, to je vlastně taková kopie té vzorovky, zmenšená, vypadá to nějak takhle, tady je vlastně vidět všechno, co jedu, kam jedu, čísla spojů a tak dále. Tak a můžeme samozřejmě zpožděnku, vydané jízdenky, nulové jízdenky, to je pro revizora, když ho zajímá, co jsme vydávali, tak mu to vytisknem. Posun nám posune papír kousek výš, reklama, tam je jenom nějaké ČSA nebo Uherské Hradiště, taká vizitka s ičem. Ořez nám ořízne papír, pokud ho náhodou nějaký hodný cestující třeba vytáhne špatně, my se ho posuneme dál, on sice ořízne automaticky, ale pokud by ne, tak se můžeme oříznout i tady. Nebo by nám to špatně vyzkoušelo jízdenku. Průběžná uzávěrka nám ukáže aktuální výdělek, který máme, co budeme odvádět. A výčetka, to je, když počítám peníze, tak mi to tady usnadňuje, protože já mám třeba hodně drobných, jo, tak mi to takhle tady krásně pomáhá počítat. A můžu si to vytisknout potom, a když odevzdám tržbu, ať to mám i s tím. Že pak jde vidět, kolik jsem vlastně měl jaký drobných a když se jde upočítám, tak jsem schopný zjistit, kde byla chyba. Dispatching, to máme nějaké zprávy, přijaté, odeslané, můžeme odeslat zprávu, respektive napsat, buď to napíšem vlastní zprávu, nebo si vybereme něco, co nám tady před volili, podle toho, jak se nám to hodí. Nastavení, návratový tarif, to je vlastně, když já prodám jízdenku, tak se mi vrátí tarif. Ano, já jsem si počítal, myslím, že to je tarif na vratu toho člověka zpátky, nějaká zpáteční jízdenka, ale no je to zavadící, ono vlastně navratová zastávka je ta poslední, kde jsem byl, jo, takže když já kliknu na další zastávku, tak z ní budu prodávat furt jízdenky do doby, co bude zakliklá. Jo, pokud bych si dal, že chci konečná, tak já kliknu, že chci na další zastávku prodávat jízdenku a mi zase přehodí autoticky na konečnou. A stejně tak funguje i navratový tarif, jo, že já když budu prodávat studenty, tak se mi to bude vracet zpátky.
tak, karetní platby, přepínání zastávek a tak dále, to je tam v defaultu podle GPSky, karetní platby vůbec nevím, co dělají. Jo, a to je to, že primárně, když dám karta, tak se mi budu brát bankovní kartou a musím to manuálně pak změnit na tu elektronickou peněženku, když chci. A multilístek, jo, že zkrácený, přepínání zastávek, to jsou podle GPS a tak dále. Jo, nic úplně složitého, ale snažím se nedrbat do čeho nemusím. Ono víceméně i z toho názvu poznáte, k čemu to je asi dobré. Tak, kde jsme byli, kde jsme nebyli? Já bych řekl, že jsme byli všude. Tak, tohle je strojek.